Dobrý den, vítejte v dalším videu prezidenta republiky, kde ukážeme, jak postavit bazén. Zase Janek Husák z Facebooku a David Trpišovský natáčí. Ano, za mnou je hrát a my vám můžeme ukázat svůj bazén, jak ho udělat, ale první, jak má vypadat. Takže tady máme skokánek, který je docela hluboký, asi 6 nebo 5 kostek. Tady máme člověka, tady lezeme nahoru, tady máme skokánek a houp z dolů. Ano, je to sranda pak, ale nad vás to omrzí, to nevadí. Ale bazén si stejně tak můžete udělat. Je to hezké a můžete tam pak dát i třeba chovat. Takže první si uděláte, jak bazén chcete udělat velký. Jestli třeba 6 kostek. A hluboký můžete mít taky, jak chcete. No, můžete ho mít taky dlouhý, jak chcete. Zaděláte to taky, čím chcete. Ať vypadá taky, jak chcete. Prostě všechno podle vás. Koukejte, všechno vykráto. Odděláte. Uděláte si jenom prázdný bazén. Prázdnou děuru na bazén. A ano, uděláte si prázdnou děuru na bazén. Něčím to zadělejte, jestli chcete, nebo si to můžete nechat hnědý. Klidně hnědý, je to taky hezký. Pak si zadělejte úplně všechno, podlahu na bílo, nebo na cokoliv. A pak udělejte všechno zase bílý, jako prostě úplně všechno bílý podlahu. No, na podlahu všechno. Je to blok zlata, kdybyste nevěděli tohle bílý. Teda, promiňte, taktická chyba, železa. Je to krásné, vypadá to v bazénu dobře. Ano, je to krásné, vážně, tady udělali jsme chybu. A když uděláte tu krásnou děuru pro vás. Ano, dál. Zaděláte tu děuru na bílo. Blokem železa. Anglické to, když máte anglickou verzi, tak je to Black of Iron. Tady si zaděláte půl bloky kamenné, nebo můžete si to vlastně udělat, jak chcete, to je na vás. My vám do toho kycat nechceme. A takhle už máte takovou děuru. Ale jak? Aby se ta voda dostala nahoru i dolů. To je lehké. Zaděláte si, aby vám tam zbyl jenom kalich jednoho rozměru kostky. Takhle. Tohle si zaděláte. A vezmete si kyblík vody. A nalijete to tu. Uděláte, aby to bylo krásně rovný. Krásně rovný, aby to pak i dobře vypadalo nahoře. No. A teď se prokopete už jenom, aby to bylo vidět. Že no takhle. No krásno. A máte bazén. A ještě vám ukážeme, jak udělat skokánek. Uděláte si ho, jak vysoký chcete. Uděláte si třeba 3 kostičky. Od toho bazénu